sociální sítě používáme každý den. Ale napadá vás někdy, jestli nám vlastně víc pomáhají nebo škodí, protože upřímně někdy mám pocit, že škodí víc, než pomáhají, a nebo tak někdy, že je to na stejno. Sociální sítě pomáhají, když dokážou spojit lidi, dokážou spojit kamarády, rodiny, a to i přesto, jestli jste tady vedle hnedka kousek od Prahy, nebo tam na druhé straně světa, kde v USA. Inspirace. To tam reelska, videa o fitnessu, podnikání, motivaci a různých takových věcech, které dokážou nějakého člověka buď namotivovat něčemu a prostě všeobecně vytvořit inspiraci a vytvořit si svoje idoly. Plno možnosti vydělávání, můžete si založit svoji značku, točit videa pro malé děti, nebo třeba jenom streamovat. A je to taky rychlý přístup k informacím. ChatGPT, Gemini, Grex, Cloud, Google, Seznam, Yahoo, všechno tohle jsou fakticky sociální sítě a fakticky internet. Hele, asi abych řekl na rovinu, díky sociálním sítím jsem poznal hodně kamarádů. Třeba i mýho youtubeového kamaráda Mautryho, nebo teda spíš streamera a spoustu dalších. I když se všema furt už nebavím, furt to jsou lidi, kteří se podal pomocí sociálním sítím. Ale sociální sítě taky ničí život. Když tam třeba dejme tomu o tom fitnessu a tak se porovná, jsou lidi, kteří se porovnávají s ostatníma. Já nemám slavu jako tamten, nemám peníze jako tamten, nikdy nebudu jako tamten, chci být jako tamten jiný a takhle. Všechno tohle, ztráta času, scrollováním, ztratíme čas dost, se z toho stalo fakticky hobby každého. Sednout si někam, vytáhnout telefon a ne někomu napísat třeba, nebo zjistit si ne. Zapneme Instagram, TikTok, YouTube Short a scrollujeme. Scrollujeme bez myšlení, jenom prostě jedeme palcem dolů nebo nahoru a to děláme fakticky klidně hodiny v kuse. Falešná realita, všichni vypadají tam dokonale a všichni si myslíme, že můžeme být stejně, že jsou všichni dokonalí. Ano, třeba u holek. Holky chce 1% kluku, který vyjde na Instagramu, ale i kdyby to 1% si odepsal jim, stejně ho by chtít nebudou, nebo si myslí, že dokázal na někoho jiného. Závislost. Závislost je hlavní věcí. Jak jsem říkal, každý jsme závislí prakticky na scrollování Instagramu nebo TikToku. Reelska nebo prostě krátká videa, format těch videí se stará větší náhradou. Prakticky to začíná tvořit a více procent než dlouhé videa. Ten největší problém podle mě není problém v sociálních sítích, ale v tom, jak se používají. Nejsou sami o sobě špatné, ale my je nedokážeme používat s kontrolou. Nedokážeme si říct, hele, teďka nebudu scrollovat a půjdu třeba dělat něco produktivního, ne. Místo toho si sedneme a prosadíme klidně hodinu nebo 2 u scrollování. Sám mám plus minus na Instagrame denně 4 hodiny, což řekněte, že za den je to málo. Ale 4 hodiny scrollování a to už je celkem špatný. A tak bych popsal, že prostě sociální sítě neumíme vůbec používat a jsou prakticky obojí. Jsou dobré na komunikaci, spojování lidí, ale jsou špatný v závislosti. Vytvářejí dopamin a scrollováním si ten dopamin zvětšujeme. Tak čo myslíte vy? Pomáhají sociální sítě nebo spíš ničí život? Tohle by mě zajímalo a chci vědět, co si o to myslíš ty. Napiš mi do komentáru a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čau. A taky dej odběr!